Čau, čau lidi, vítám vás u dalšího videa na hru. Jsem lidi, jsem Tomík a zdravím, jo, čau. Čau. Ne, kecáme se jenom Tom. Ne, je to Tomík. Ne, Tom. Tomík. Tom. Tak pro něj jsem Tomík, ale já jsem Tom. Tomas, víš co, že tam myši? A jo, ty jsi zapojil. Kde jde první? Ty. Ty vám to bude vidět na videu. Je, ty jsi to měl zvuky, ty jsi dobrý. No, na té hře. Třeba mi se zdá, jsou lagy. Hrajeme na Xboxu. Tak je tam lidi. Tak se směj. Kdo jede první? Nevím asi já. Holky mají přednost. Ti dám. To je tady dole, jak vidíte ty sluchátka. Ačkej, zamistám tu myši. Oni to mi stejně nevidí, podle mě. A co? Tak prostě vidíte, jak je tady zakrádali na to ukazují prsty. Jak tady je dole, jak tam byly ty sluchátka, tak to byly moje. Co mě ukradlo tam. One. Já myslím, že se běží tímhle. Můžeš aj VSD. Hrabeti. Ne, nehrabe mi. Jo? Jo. Takže teďka ty byla to backslide. Já nemůžu se rád zatýpka, než jsem za ženskou. Jo, ty jsi to málem nedal. Škoda. Haha, mrdl se to. No, tak je to jen první level, ne? To nedáš! No, já super. Vím. No to, že je ta první level, dětská, tak... A to nedá. To je takový čapák. No tak to dívče vidět, tak pojedeš ty vole. A to nám v rekordním čase, jo? Minule, když jsem tuhle mám pohledal, jsem to v rekordním čase. Jo, blablabla, někdo to nechci, že? Jo, jo. Opakuju. Ale rekordní čas, Teď udělám střih, dokud se nenapojíme na další mapu, takže jsme to zase zpět. Teďka hraju já. Teď jste mohli slyšet Tomášku v prd. Nebo to můj. Nebo to můj, jestli tě slyšet. To byly ty kočky. Jaká kočka? O, čekaj. Čekaj, já to... Oh. Ty se to seká, ty nefér. I slyši, tak ta myš kliká úplně. To nebo to já. To nedáš v rekordním čase takhle. Dívej, já jsem to říkal. Tak ty jsi mě vystažil. Jakub, nepojď mě. Skakej, skakej. Ty jsi šluzrík. Ale jo, ty vole. Jaj, ty jsi dobrý. Ty vole. To jsem nebyl já. Tomu hrabe, nebo to je ženské hrabe. To je chlap, ne? Je to chlapatý, takže to je chlap. Hele, tohle ty jsi na tým jedenkrát spadl, jo? A já na tým spadl ani nulu. Tartan. Luzrík. Já dám rekord. Střih. Ne, kecá. Až potom. Ty zastřelila nebo ne? Máš těsný. Takovou moji dobrou scénku, jak to teďka krásně probíhávám. Skakej. Ty jsem to asi nastřihnul, jo? Jo, aby se mi nevypadal trapně, víš co? Dobrý. Myslíš si tohle hru... Myslíš si tohle hru, chcete zahrát, tak... Ne! Ty vole, ty to nedáš? Ne! Čekej! Střih. Takhle. Tak, už to skoro dal a nedal, takže další střih. A on to dokázal. O 100 let později jsem to dokázal. Děkuji, že jste tohle video zhledli. Děkuji, že teďka ještě můžu... každý půjde jednu, no. Tak jo. Jo! Rekord, fuck you! Ne, jo, jasný rekord, 2.8. Brte jsi mě a jo, ale je to další mapa, jo? Hrabej. Střih. Letadlo. Brrrram. Je to můj poslední level, který teďka udělám. Hej, půjdeš ty jenom level, nebo to je jenom 3 levely? No, tak půjdeš ještě ty, no. No, ale víc, už ono neexistuje, to je demíčko, no. No, ale půjde to. Co jdu, já dám rekord. Ty máš takovou mapu.
Jo. Máš vždycky lehký mapy, tyjo. Jo, no tak ta první byla lehká, tak to mám těžší. No a co je to, mám ještě víc těžší. Že já ty tvý lana už jsou jako nakodovaný, aby to... Jo, přesně tak, já jsem tam dal čitonu. Každý se nespat. Jo. Vlastně jsem je. Jo, ještě trapa. A já už rád nemusím, že to... Buffy, buffy. Musím si zase. Uj. Já jsem básník. Buffy, to bylo on, tady on do mě vrazil, jo? Hele, jo, když jste viděl webkamem, tak to není pravda. Double. On neskočil, nebo on neskočil. Co to je? Bude to dobré. Jste trapný. Bojuj! Ty debile. No, ty máš to, že jsi taky půl hodiny dělal. Jo, taky. Tom má nemá zuby. Nebo on. Tom? Bobr. Tom? A to nejde. Ale jde. Yes. Hele jo, jako já jsem měl důvod si stěžovat, ale ty si důvod nemáš. Ne vůbec, jako když tam pořád do mě vráží ten peněz. Jo vole, já tady jsem měl takový ještě těžší level a ty si tady můžeš jenom běžet a skákat. No. Nemohla, ty tady máš bublinky. A já tam neměl žádný bublinky, co? No. Hop. Viděl jsem jump. Jo no. Ten deštník. A že bych chtěl na tým videu zakrouhlovat. Ty jsi takový placák. Taková placká. Placká jako sexuální ženská. Další video bude bohužel. Hej, to bych chtěl takový úplně spolu. Hej, to bych chtěl hej, to bych chtěl zpomalit. Uiii. Rekordní čas, prosím. Čtyři. Tři, jo, jedna, pět, jo, dobrý. Tohohoho, skoč na ten provoz, prostě. Kovas. Kovák. Ale lepší než ty, víš. A měl 2:28. Mámo, ale. Lajky, to já měl 2:03. Poslední. Srik. Zase děláme letadlo a teď hraju já. Tomáš. Nejky tam, jenom Tomáš. Tam jí. Pro něj teda. Dneska to já zase možná. Uen, to nedáš v rekordní čas. Jo, tohle je hrozně dobrý level. Strašně těžký. Každý pak udělá ještě jeden, dobře, tohle není finální, ještě budeme pokračovat. Možná, jak se mi bude chtít. Co to bylo? Co to bylo? Nepochopím. Bum, bumr. Cheater. Boing. Hele. Au, takový nabu. Já tady mám umfouna, jo? Takže já jsem... Umfouna. Lak. Ukázka fanoušku. Tak tohle z toho videa všechno, jestli vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr. Ještě zapomněla jsem něco? Jo, jděte do komentářů. A komentář, jo. Jděte do komentářů, napište, že tohle hra je taková debuní, že jsem vyhrál, jo. A že jsem lepší. Když to nedojel. Hele jo. Tak čau. Čau. Já to dojedu, lidi. Pozdrav. Počkej, já nepozdravím do té doby, dokud to nedojedu. Čau, už to dojel, ty jsi první, no. Hi. Ciao. Ciao.